Dobrý den, právě začíná Express města Hradce Králové. Dnes se společně podíváme na flošnu, nebo se dozvíte, kdo vyhrál v soutěži Buďte inspirací. V úterý odpoledne se uskutečnilo v kongresovém hotelu Aldi slavnostní vyhlášení vítězů soutěže Buďte inspirací. Jedno z ocenění si převzali technické služby Hradec Králové. Soutěž byla letos rozdělena do dvou kategorií. Jedna z nich ocenila inovativní projekty. Odborná porota vybírala z 15 nápadů. My doufáme, že vlastně tato akce pomůže zpropagovat vlastně ten jejich přístup i pro ostatní firmy a samozřejmě i ty nápady, které tady jsou, jako jsou ty inovační projekty. Vítězem se stal Žernov s chytrým a energeticky soběstačným veřejným osvětlením. Bodoval i rezervační online systém pro vstup do Adržpařských skal spojený i s parkováním. Ve druhé kategorii se utkaly firmy, které jsou přátelské k zaměstnávání osob starších 55 let. Z 18 přihlášených společností vyzdvihla porota 3. Inktop, Spofadental nebo technické služby Hradec Králové. No, úžasný pocit v podstatě něco vyhrát. Technické služby Hradec Králové jako příspěvková organizace města v podstatě si ani nezasluhuje něco vyhrát, protože v podstatě jsme organizace města. To znamená, naší prací je neustále se podílet na údržbě toho města, tak aby bylo co nejlépe obhospodařené, aby všechny činnosti byly zajištěné, která naše organizace provádí. Je to jakási jistota zaměstnání. Ta práce je v podstatě nepřetržitá od jara do jara. Je to skvělé, je to obrovská motivace pro nás, je to poděkování opravdu pro celý management za všechno vlastně, co děláme, nebo tohle není ocení jenom pro mě, ale pro celou společnost. A já jsem rád, že tyhle ty akce vznikají, protože opravdu jednoho dne budem, i mně bude 55 a budu tohle situaci řešit. A doufám, že i v těch mých 55 takovéhle firmy budou na trhu a že budu mít kam jít a budu mít práci. Opravdu je důležitý, aby tam byl ten faktor těch starších lidí, kteří předávají ty zkušenosti, tu kvalitu, tu preciznost a to občas ty mladí nemají, ale potřebují někde získat. A samozřejmě využíváme toho, že ty zkušený lidi v té firmě máme a můžeme tyhle ty lidi spojovat, tyhle ty generace spojovat a myslím, že nám to skvěle funguje. Soutěž uspořádalo Centrum investic a rozvoje Královéhradeckého kraje. O vítězích rozhodovala porota složená z odborníků veřejného a soukromého sektoru. Patrik Andejsek, Televize V1. 37 nově zvolených královéhradeckých zastupitelů se poprvé sejde v pondělí 24. října tradičně ve velkém sále Adalbertina. Začátek je naplánován na 16. hodinu. Pokud vše dobře půjde, měli by zastupitelé po složení slibu zvolit nové vedení města. Primátorkou se pravděpodobně stane Pavlína Špringrová z Hradeckého demokratického klubu. Ten bude vládnout v koalici s ODS, Piráty, hnutím Rozvíjíme Hradec a uskupením Změna pro Hradec a Zelení. V opozici skončí vítěz voleb hnutí ANO a také SPD. Více než 280 aut se má vejít do parkovacího domu v Hradci Králové. Vyrůst má na místě nynějšího parkoviště u polikliniky na Slezském předměstí. Při jeho výstavbě, která začne v roce 2024, se bude myslet i na vozidla na LPG, pro které bude upraveno stání na střeše objektu. Místa tu mají najít i velké rodinné vozy, elektromobily a dokonce jízdní kola. Parkovací dům vybuduje soukromá společnost. Město v rámci koncesní smlouvy poskytne pozemky. Letošní září, co se týče počasí, moc nepřál koupalištím a proto 13. sezóna na hradecké flošně skončila o něco dříve než obvykle. I tak se na oblíbeném místě Hradečáků pořád něco děje. Zaměstnanci odstavují bazény a technologii, zazimovávají, starají se o zahrady a zároveň chystají novinky na příští rok. Tou hlavní novinkou by mělo být, že chceme rozšířit zastínění, upravit a rozšířit zastínění u dětského bazénu. To místo je nedostatečné, takže jsme se rozhodli, že součást toho stávajícího místa dětské hřiště, to dětské hřiště se přemístí do jiného prostoru a celý ten prostor toho dětského hřiště se zabere další části zastínění, takže ta stínící plocha se více než zdvojnásobí. Město jako správce flošny v současnosti hledá zhotovitele prací. Slibuje si od nich především zvýšení komfortu i návštěvnosti. Letošní sezóna trvala necelé 4 měsíce a k bazénům zavítalo 84 tisíc návštěvníků. Byla to spíše mírně podprůměrná, průměrná sezóna na návštěvnost. Jinak, co se týče nějakých úrazů a takový, tak tady v podstatě nic vážného nebylo, takže to bylo bezvadný. Ale když to srovnám s těmi předchozími roky, tak to byla nejlepší návštěvnost za poslední 3 roky. Ale ty minulý roky byly doslovně měny tím covidem.
Pro příští sezónu, která by pravděpodobně měla začít v květnu, v areálu přibudou ještě lavičky, stůl na ping-pong a houpačky. Patrik Jandejsek, Televize V1. Z Expressu je to vše, díky za pozornost a příští týden opět na viděnou.